Mohl tam být chlebíček, tak to ještě bylo v éře, kdy chlebíčky se memilovaly jenom pasivně. Den tři bylo bait, anglicky, znamená návnada. Neodsuďte mě předem. Já jsem musel. Nějaký tým, čím bych měl začít? Malovat. Je to skill, který se musí zlepšit. A jestli ti můžu dát tip, kreslit různý věci různýma stylama. Ne, že třeba budeš kreslit furt jenom, já nevím, draky. Jsou lidi, co třeba kreslí furt jenom fantasy věci. Ale tím zůstaneš stát na jedné místě. Já nekreslím komiksové věci. A nekreslím superhrdiny. Ale dneska jsem nakreslil tady superhrdinu. Teď je strašně dobrá výzva Inktober. Já ji miluju, ale já do toho prostě nemám, já na to nemám čas. Ale mám Inktober svůj udělaný 2019. Chcete ještě na závěr vidět můj Inktober 2019, prohlídnout si můj skicák, abyste to jako viděli? A neumím kreslit auta, přesně tak, Ghostmane. Jo? Chcete vidět můj skicák? Ten, tak já ho podám. Já ho jdu podat. Jdem na ten Inktober, na to kreslení. Tohle Inktober to je taková akce, která vznikla z popudu, jak on se jmenuje, Parker, myslím se jmenuje, jednoho newyorského ilustrátora, který chtěl dát jako výzvu, a funguje to tak, že to je celý říjen a každý den je nějaký slovo a vy to máte nějak nakreslit a má se to používat jenom tradiční inkoust nebo tradiční prostě kresební metody. Je to vyložený takový to challenge yourself. Jdeme na to, takže můj Inktober. Tady jsou slova, které se ten měsíc dělali. A jdem na to. Dělal jsem to každý den a musím se přiznat, že jako ne každý den se jako povedlo, jo, ne každý den, ale o tom ta výzva je, jo, že to není ta koherence, že je jako není stejná. První den byl ring, neboli prsten, většina lidí kreslila něco z Lord of Rings, já jsem nakreslil Nürburgring. Já jsem nakreslil Nürburgring. To byl můj první obrázek a já jsem si tím jako docela dost jakože umetl jakože cestu tím, že tam budu použít vždycky jednu nějakou jako barvu, nějakou takovou tu akcentovou, a tak jsem tomu dal celý ten jako feeling tady tohohle toho charakteru. Ale jo, neudržíme to jenom tak jakože úplně dál, jo? Le Piotr, jo? Tak to je pecka ten, to je ring, jo? To je ring. Den dva bylo mindless, jo? Neboli bezduché, jo? A já jsem se rozhodl, že udělám takovej nějakej manifest doby, jo? Můj mindless, jo? Ona se trošku leskne ta černá, ale ona je jinak jako fakt jako úplně totálně černá. Jo, ale malinko se leskne tady na tom světle, co je přímo nad tím. Takže to je den dva mindless, jo, takový ty rodinné chvíle, co spolu tráví, jenom tak jakože o ničem. Kacapo, děkuji ti strašně moc, děkuji ti, že jsi tady s náma, jo. Takže tohle je mindless. Třetí, já jsem úplně zapomněl, třetí den je strašně drsnej. Mě moje žena řekla, že jsem to tam neměl kreslit. To se ještě nevěděl, že budu streamovat. Třetí den bylo bait, jo? Den dva následek industriální revoluce, přesně tak. Den tři bylo bait, anglicky, znamená návnada. Neodsuďte mě předem. Udělal jsem to. Jo? A když se podíváte, já jsem se jako toho nebál, jo? Když to zaostří třeba někdy, a dobře, já to zaostřím, jo? Tak ta 12.3 má tady počítání, jo? Tady má takové jako čárky přeškrtly, jo? Já jsem se rozhodl, že když už tak už, jo? Když už tak už. Jo? Ano, to je den tři návnada. Už tady medvídek leží.
Další den bylo freeze, neboli zamrznutý. Jo? A já jsem zase udělal takový jakože vhled. Já jsem chtěl vhled. Jo? A tady jsem udělal freeze. A je to takovej ten, jo, je to jednak samozřejmě plus screen of death, ale tady jsem chtěl takovej ten pohled toho čtyřicátníka, který je uprostřed té korporátní práce a je zamrzlý uprostřed svého života, nemůže tam ani zpátky. Z jedné strany ho drtí nesvoboda práce, kterou si vybral, a z druhé strany ho drtí hypotéka, kterou musí k tou prací splácet. Jo? A navíc je tam Judinka. Já vždycky někam propaču. Ano, je tam. Jo? Je tam. Dal jsem ji tam. Já ji tam vždycky někam šupnu. Jo? Takže... Tak to je. Den pět. To byl nejtěžší obraz, jsem se to strašně přehnal. Já mám hrozně rád Lego. Další den je build. A já jsem chtěl tam udělat reálnej Lego set. Já jsem se strašně nadřel. Jo? Takže jsem udělal jako stavitela a tady jsem udělal tady kus jako tady těch modular building, to já to, tyhle ty máme, skutečně jsem na to díval a kresl jsem každou kostičku tak, jak to má být, jo. Prostě už to nikdy nebudu dělat, jo. Když se podíváte tady na to, já jsem si strašně dal záležet na to, jak je to malinký ve srovnání s prstem mým, já jsem chtěl, aby bylo vidět i ty spotky toho lega, jakože ty kostičky. Já jsem se na to, prostě jsem to chtěl udělat, no. A tak chápete, proč nemám čas jakože dělat Inktober jako tenhle rok? Já to prostě neumím. Ty seš genius. Zatím bych neříkal, že genius, protože den číslo 6 je podle mě fakt nepovedený. Já jsem dělal každý den, jo, toho měsíce a další den je Husky. Jo, další den je Husky a já jsem vyloženě si otevřel obrázek Huskyho a nakreslil jsem Huskyho. Přitom, když jsem to dělal zpětně, tak jsem mohl nakreslit Husky anglicky znamená i jako třeba nařachanej, že někdo jako fakt jako takovej ten řachací kultur. A já jsem nakreslil jenom takový Huskyho s takovou paní. Navíc je to fotka, na kterou jsem se díval, podle které jsem to udělal. Ten den jsem to prostě bulnul. Přiznám se, není každý den posvícení. Jo, já jsem to bral jako, že mám jako nějakou trénink svojí ruky. Od teď už to, přátelé, a bude jenom lepší, jo? Ale beru jakože největší propad v tom mým měsíčním snažení, jo? Je to tak. To se jmenuje heteroichie, nebo tak nějak se jmenuje to, že máš každý oko jiné barvy. Já jsem to chtěl, aby to tak bylo, jo? Ale je to jako fakt. Takhle kreslit, ale to není o to takhle kreslit. Pro mě ten Inktober není o tom, jak kreslit, ale co kreslit. A zkusit to slovo jako vzít nějak svým vlastním způsobem. A zkusit to nějak jako interpretovat. A to je pro mě ta výzva. Ne, no, nakreslit. Já nakreslím všechno. Hele, já nekreslím superhrdiny a koukni, dneska toto. Jo, to není o to nakreslit co. To je to, když se mě teďka někdo ptal, co má dělat, aby začal kreslit, kreslí všechno. Aby jsi byl schopen nakreslit všechno. Jo, ty si v hlavě dáš nějakou představu toho, co chceš, a pak to musíš umět dát na papír. Ale jde o to, do toho dát něco víc. To je pro mě to, co mě baví a co bych chtěl umět. A neumím to. Jo? Takže jdem dál. Další den, a to už se jako dostávám pryč, ale furt to myslím, že to ještě není nějak jako primer nahoru. Pokračování bejtu, to radši ne. Jo? Endo, radši ne. Další bylo enchanted, neboli zakletý, nebo okouzlený, nebo tak něco kouzelný. Já jsem měl hodně černé asi. Jo? Ono to jako, když to na to neleskne, tak je takový hodně černý. Já jsem si chtěl vyzkoušet, vyloženě na tom, ten měsíc. To bylo tak jako, že to byl pro mě takové jako, že tady zaře. Uznávám taky to ještě, umíme líp, jo? Ale chtěl jsem to zkusit. Tak, co máme další? Další je frail, neboli křehký, jo? A tam jsem to křehkost chtěl různým způsobem udělat, ale pak jsem řekl, že už tam mám dost takových těch drsných věcí, jako je třeba to bait a podobně, takže udělám takovou liriku, jakou čistou liriku, jo? Tak jsem udělal frail, žakovou. To poslední chmíříčko na té pampelišce, ten symbol toho umírajícího léta. Jo? Tak to je. Další je swing. Nakreslil jsem takhle děcka na řetiskáču.
Jo, tak jsem nakreslil takový jenom siluety na řetiskáču. O tom to bylo. Ten byl dobrý den, jo? Takže je to k prodeji, to, co ukazuješ, tohle asi k prodeji není asi... Všechno je k prodeji za správnou cenu, ale tady tahle ta cena, kdybych to chtěl prodat, tak by byla tak veliká, že by to nikdo nechtěl koupit. Protože tam mám dost osobních věcí. Jdem dál. Další je pattern, neboli vzor. A tam jsem šel zase na tu depresivní notu. Jo? Tady pattern, neboli vzor. Tohle je takový to pokračování toho freeze. Jo? Tady máte ty cubicle. Já jsem to přehnal. Tady tohle je strašně pracný kreslit takovouhle věc. A ještě v tom udržet ten přesný vzor. Jo? Jako, jo? Tohle kreslím všechno jako ručně. Jo? To nejsou jako, že nějaký... Jo? Je to prostě ručně... A použil jsem i teda ty kopiky, jo? To je pistolenost, dobře ty, dal jsem tam jako takový, jakože nevíš, může to být, nemusí to být, jo? Může to být, nemusí to být, nevíme, jo? Třeba jo, nevíme. Další, a to jsem se asi zase, nejvíc nadřel, jo? Další je snow, neboli sníh. A já jsem prostě chtěl nakreslit něco jako svoje dětství nebo svoje takovou věc. Pamatujete si všichni na ty ladovy pohlednice, které jsou jako ty Vánoce a vy tam máte ty sněhuláky a ty děti si hrajou a ty mají to tak jako krásně, je tam ta ladovská zima a ta atmosféra těch Vánoc. Já nevím jak vy, ale já jsem vyrůstal na sídlišti. A na sídlišti ta předvánoční atmosféra byla úplně jiná. Jo? A já jsem chtěl udělat snow jako sídliště. Jsem chtěl udělat ladovsky, ale sídliště. Jo? Tady máte, jakože tady vidíte takové ty stromečky nachystané na těch balkónech. Taková ta syrovost, ta zima, co z toho tak jako jde. Chlápek, co je naštvaný, tady odmetá sníh a ty dvě děcka, co se tady na té dvoumetrové muldě, jo, na té dvoumetrové muldě prostě tam prožívají tu svoji radost, jo. Takže to jsem chtěl. Další je dragon. Od tohohle obrázku já nesnáším kreslit draky, nedělám to rád a nemám to moc rád. Na dalším obrázku je moje maminka, když bojovala s rakovinou. Protože každý v sobě máme draka, který ho musíme porazit. A někdy vyhraje drak, někdy vyhraje rytíř. U mojí mámy vyhrál drak. Pojďme dál. Nerad kreslím draky. Další byl Ash, neboli popel. A to jsem asi měl nějaký depresivní. Už to nebude tak depresivní. Přiznám se, že už to nebude takhle moc. Ale chtěl jsem nakreslit takovej ten Hiroshima Dome, který je zůstal jako jedinej z popela. Tak jsem zkusil nakreslit takovouhle věc. A já jsem v tom viděl i určitý druh naděje, že to je možný jako z toho povstat. Ne, tohle není Ukrajina, tohle je Hiroshima po náletu druhé atomové bomby. A zůstalo tam stát tady tenhle ten dům, který pro zajímavost konstruoval náš architekt. Je to český architekt, už nepamatuju jméno, ale udělal ten dům a ten jako jediný přežil v tom epicentru toho výbuchu. To je jediný kostel, co zůstal. To není kostel, to byla nějaká observatoř, myslím. A ten tam zůstal stát a do dneška tam stojí. Jdem dál. Další. Pojďme už z těch tísnivých věcí. Další, co tady mám, tak je overgrown, neboli přerostlý. A já jsem si prostě chtěl nakreslit traktor. Já se přiznám, to je obrázek, který vznikl proto, že jsem chtěl nakreslit traktor. Kam mi to tady ujelo? Já jsem prostě potřeboval nakreslit traktor.
Lecl se jmenuje, máš pravdu, děkuji ti, Rosy. Jmenoval se Lecl, přesně tak, ale nespomněl bych si. Ani to nemám tak, že jsi mi to jako hodně připomněl, teď jsi mi to jako, že, teď jsi mi otevřel šuplík, který už byl zabedněný. Jo? A já jsem chtěl nakreslit traktor, jo. Prostě, to ruk traktor, přesně tak, ahoj Leonardo, jo. Takže to je baby karotka, ne, tohle to už je, grandfather karotka. Jsou pořádný mrkle, že jo? No, já si myslím, jo? Jdem dál, tak. Jo, další, já vám dám otázku. Já jsem, 15 je legend, neboli legend, legenda, ten správný hrdina. Já jsem nakreslil toho hrdinu nejhrdinovatějšího, toho, kdo s náma tráví těžké noci, ten, kdo s nás vždycky potěší svou entuziasmem, svým nadšením a který nás ani za těch nejosamělejších nocí nenechá nikdy sám. Víte, koho jsem nakreslil? Já jsem musel. Já jsem musel. A i s mixérem jsem ho tam šupnul. To je náš noční sprůvodce, naší noční samotou, ne? Já čekal Slávka Boru. Jsou ve stejné lize. Jsou samozřejmě ve stejné link na mixer, už je prodané. Ale když koupíš teďka jeden, tak dostaneš k tomu sadu nožů, jo? Do 20 minut kdo zavolá. Tak. Jdem dál. Kolik z nás má? My máme taky. Ten, jak tam pálili tu kapotu, že? A to se vyplatí. Další, to byla jenom taky kresebná věc, to je wild, taky nudný obrázek, to jsem chtěl udělat takovou jako divokost, jo? Jsem chtěl divokost. Tak jsem nakreslil takového kovboje. Ono tam, já jsem se docela snažil jako ty detaily docela jako, že dělat i v tom detailu, abych se to jako naučil, a ono to asi není moc výjazd, zase trošku ještě výjazdí zazoomovat, jo? Jo. Ale já jsem se fakt snažil tam jako ty koně jako vyčárkovávat a dělat to, ale jako když se podíváte ve srovnání s rukou, to jako je docela malinký. A to bylo to proto, abych se jako na tom něco učil, jo? Bylo to na to, abych se Red Dead Redemption, je to tak samozřejmě, jo? Tak. Jdeme dál. Teď pozveme do studia armádu se vzduchu. Jak tam stříleli do té kapoty. Jak jsi mi to připomněl. Přesně tak. Tak. Jdem na to. Pindychos. Další ornament. A to jsem udělal to, že jsem nakreslil svoji ženu. Protože zrovna v tu dobu, kdy jsem to kreslil, tak ona vyhrála mistrovství České republiky v pole sportu a existuje jeden pole danceový prvek, pole sportu, který se jmenuje ornament. A já jsem ji chtěl tady tím uctít, tak jsem nakreslil jí tady v tomhletom prvku. On ten prvek je jednoduchý, jo? On jako není těžký, vešla už spad, aby to mohla potvrdit, ale já jsem ji schválně v tomhletom prvku, který se jmenuje ornament, vyfotil s tou její medailí, jo? Takže hrozně se mi líbí ta bílá kontra, zatím jsem to nikdy neviděl. Právě proto jsem kreslil na tenhle hnědej papír, abych jako mohl tam používat tu bílou, co se týče kontrastu. Jo? To byl ten důvod, abych jakože, proto jsem používal tady tenhle hnědej papír, protože když ty kreslíš na bílej papír, tak tě to už jakože, tak ti to zamezí možnost používat ty super světlý barvy. Jdem dál, to je ornament, další je Misfit. Misfit mě fakt bavil. Misfit znamená to něco, jak bychom přeložili Misfit. Jak byste přeložili Misfit? Něco jako nehodící se, nebo
nebo zmetek, to je to, co se jmenovali ty, ten seriál, ale Misfit není úplně ve smyslu zmetek. To je to byl ten seriál. Ale Misfit je něco jako, když se něco někam fakt nehodí, jo? Když je někdo nějaký jako rebel a nehodí se tam, nakreslil jsem, musel jsem. Nezapada, to je přesně ono, nezapada. Děkuji ti Nexi159CZ za tvoji přesně dokonalou lingvistickou berličku, je to nezapada, jo? Takže další je nezapada. A udělal jsem nezapadu, jo? Je to pátý kolovozu ze čtyř tady, jo? Udělal jsem nezapadu. Je to tak. Je to tak. Takže nachystany. Mimochodem, tady tohleto, ten nástup čtyř labutí, který jsou jakože samozřejmě z Čajkovského Labutího jezera, jsem měl já možnost si zatančit na prknech Národního divadla. Jo, já jsem to měl jakože svůj bucket list a samozřejmě na jevišti Národního divadla v Praze, Národního divadla někde v Benešově, ale v Praze jsem si zatančil se sborem České filharmonie a českých jako baletek tady tohle ten nástup. Jednou jsem tam fotil nějakou reklamu s baletkama. Ráno, asi ve čtyři ráno jsme měli ten stage time, kdy jsme tam mohli fotit. Bylo to na nějakou akci pro to Národní divadlo. Já jsem tenkrát měl nějaké zakázky přes Městské divadla Pražské a tady tohle. A ve čtyři ráno se tam byli a byly tam ty holky s těma baletkama, které jsem tam fotil. Nebo ty baletky, které jsem fotil. A jsem říkal, děvčata, já potřebuju, abych mohl pak někdy v životě to říct, že jsem dělal v Národním divadle nástup labutí, tak jdem na to. Jo? Tak tam někdo pustil tu hudbu, tak to tap, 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 já jsem jim dal tak ruky a šli jsme. A já jsem byl tady jedna labuť, jo? Tak to byl, no právě proto jsem to nakreslil tenhle ten obrázek, já jsem nechtěl nakreslit sebe, ale já jsem to prostě musel udělat, takže já už mám splněno, jo? Nevím, kdo z vás tančil nástup labutí v Národním divadle, já ano. Jsem machroval teďka, dobře. Další, ten je nudnej, další je nudnej. Další je slink neboli prak, jo? A já jsem prostě nakreslil prak, mě nic nenapadlo ten den. Mě nic nenapadlo, ale jsou to moje ručičky, koukej. Jo, koukej. Jo, tam je poznat, že jsem to, že jsou to moje vlastní ruce, na které jsem předíval, jo. Takový medvídkovský, buclatý, jo. Takže, pakže ta, takhle tak to tam mám, jo. Takže, to je prak. Jdem dál. Tret. Tret může být třeba pás, jo? Prostě jsem nakreslil tady takového křečka, co pohání elektřinou tady. Mně to přišlo jak takový to Pinky and the Brain, jo? Já jsem prostě potřeboval Pinky and the Brain a to je Žižka. Přesně tak, to je Žižka, ale tady ještě vidí. Tady ještě vidí, jo? Křiče, koukni na to, brácha. Je to tak. Jo? Další je zase hlubokomyslný. Další je poklad. Další je poklad. A tam jsem prostě musel. Poklad je moje žena. Jo? Tady vidíte tu moji medvídkovskou ručičku a tu její jemnou ruku. Akorát jsem tady neměl jí udělat ty červený nechty. Ona si nechty nemaluje, ale já, protože jsem tam chtěl používat vždycky nějakou tu jednu barvu, tak jsem tam prostě udělal červený nechty. A to jsem asi neměl udělat, i když zase tak jako na první dobrou je zase poznat, že je to holčičí ruka, jo? Tak jsem tam, já jsem prostě chtěl použít tu červenou, no. Takže, chtěl jsem to udělat. Jak dlouho jste spolu? Od roku 2005. Už to chvilku bude, jo? Už to chvilku bude. Tak další ghost. Další ghost a já jsem nechtěl kreslit něco depresivního, já jsem chtěl nakreslit něco milýho a zase jsem to přehnal s detailama. Nakreslil jsem děcko, jak si hraje na ducha, jo? Nakreslil jsem tady ten bordel a chtěl jsem tam nakreslit takový ty typický hračky. Kdo schválně z vás měl tady tuhle Tatrovku, jo? Kdo když byl malej, tak měl tady tuhle tu Tatrovku? To jste spolu od školky, ne. Jo, z vás měl tuhle Tatrovku, kruci. A vám všem já závidím, já jsem ji neměl. Já jsem ji neměl.
tady tuhle tu Tatrovku. Je to tak. Jsme se oni rvali, to jsme kropáčku, tak to se stejně jak já. Jo? Oranžou, tíko, ne, už by mě neuvezla, jo. Jí má i dnes, já vím, že se to dá teďka koupit. Já vím, že se to dá teďka koupit, ale je to strašně hezké, jakože dárek třeba pro někoho, pro nějaký malý dítě, když takhle tak jako nevíte, jak mu to chcete dát, jo. Proč ten Kříček píše mu leze ze šupy, počkejte, leze ze šupy, tady je bordel. Ale zase jsem tady dvakrát schoval Judinku, jo. Je tady dvakrát schovaná Judinka. Jednou tady a jednou tady. No, musel jsem, jo. Takže jsem trošku přehnal s těma detailama. Harry si sní synovec, no? Že jo, nejlepší hračka. Nejlepší hračka. Tak, je to tak. Prej už 150 korucí písek. Jdem dál. Další bylo Ancient, neboli prastarý. To jsem, myslím, přehnal, co se týče detailu, a není to tam vidět. Já jsem udělal takového kluka, co tak jako ona ta černá je jako úplně totálně černá, ono se to prostě ten papír leskne v tom světle, co je nad tím, jo. Takže to, já vám to trošku takhle nahnu, abyste viděli, jak moc velký kontrast té černé tam je. A já jsem fakt jako přehnal ten hrát, já jsem ho chtěl udělat jako hodně detailní, ale přehnal jsem ho. Já jsem se inspiroval jednou hrou počítačovou, tou architekturou. Schválně, která počítačová hra vám tady tohleto připomíná? Jestli jsem to zvládl dobře, to jako ta otázka je spíš na to, jak moc se mi to povedlo, než aby vy jste to jakože věděli, jo? CS-ko, jasně, je to CS-ko, je to CS-ko. Dark Souls to není, je to Shadow of Colossus. Já jsem se inspiroval Shadow of Colossus takovýma tím prázdnem v té hře a tím těma obrovskýma zapomenutýma monumentama. Takže jsem chtěl Shadow of Colossus, ale vidíte, tak se mi to nepovedlo, jo? Protože se to nepoznali a to není chyba vaše, to je chyba moje, jo? Že je to Oculus, jo? Ale to moc lidí nehrálo popravdě, jo? Jako první mě vyskřešila Ministry, tak ono to má takový tvar, to je jako možný, jo? To je možný, jo? A neviděl jsem si vzpomenout na název. Neznám hru, tak pak to tak je. Jo? Bezva topovka. Bylo to byla taková srdcovka, co je dál? Dizzy. Další Dizzy, a to znamená třeba závrať, nebo takový nějaký točení hlavy. A já jsem měl chuť namalovat takovou krasojezdkyni. Ale myslím si, že jsem už neměl dělat tady tu bílou linku, že tady to uškodilo tomu kolu, že to kolo nevypadá dobře. Jo? To je z mojí éry, když jsem pracoval v cirkuse a byl jsem tady mezi těma dle lidma. A to je, já mám někdy chuť, že napíšu knížku o tom, jak jsem pracoval v cirkuse. Protože já toho mám tolik zážitku a tolik historek tady mezi těma artistama a podobně, že to možná to jednou udělám. Možná to jednou udělám. Jo? Já 2 roky dělal u starého Berouska. Já taky. U Berouska. Ale to už měl mladý Berousek, jo? To už měl mladý Berousek a starý to tam jenom dohlížel, jo? Starý to tam jenom dohlížel. Já za starýho, já až za mladýho. Já jsem tam byl až za mladý, ale se starým jsem rodil lami. On tam byl furt, jo? On tam byl furt starý. Takže tak. A naučil jsem se tam toho fakt hodně. To byl borec, on byl borec. On byl borec, asi pravděpodobně ještě je. Já si pamatuju, jak tam on v 85 lítal, jo, a tahal tam, prostě to někdy si o tom, popindáme. Další je Tasty, neboli chutný. Myš se těší na sýr. Já vím, tohle je cheap one, je to jakože, tohle je jednoduchý, jo, tohle je jednoduchý, jo. Takže, tak to je. Zjistíš, aby stačilo na 2, že myslíš? Ještě nekončím, ale. A kondo, já ještě nekončím. Teprve začínám. Jo? Mohl tam být chlebíček, tak to ještě bylo v éře, kdy chlebíčky jsem miloval jenom pasivně. A ty jsem miloval jenom pasivně. Jak uklízíme šapito a pijem božkov? Počkej, s polským klaunem mám taky fotky svoje. Tak a měl takového francouzského buldočka? Ten polský klaun, oni s ním jezdili strašně dlouho, ne dost dobře možný, že to je ten samý polský klaun. Já pak ukážu fotky, co jsem dělal v tom cirkuse.
To bude asi stejný polský klaun. Jo. Ano, byli tam dva, a ten takový ten víc dominantní, to, ten měl toho francouzského buldočka. Jo, tak to asi bavíme se o stejným klaunovi. Jdem dál. Další byl Dark, to jsem udělal zbytečně temný. Další Dark, asi jsem nemusel to dělat až takhle, tak to je příliš primitivní tam ta krev. Přiznám se, že ta krev je tam primitivní. Jo, myslím si, že je to zbytečný. Že to klidně mohlo být, možná i bez té krve by to mohlo být jakože strašidelnější. To není kečup, je to kečup samozřejmě. Jo, je to kečup. Jo, takže myslím si, že bez té krve by to mohlo být. Ale zase já jsem ji tam použil hlavně proto, že jsem chtěl tam mít tu jednu akcentovou barvu. Jo, že jsem tam prostě chtěl mít tu barevnou věc. Jo, tak proto jsem použil to. Už za chvilku je losovat. Dneska za suby můžete vyhrát tady tenhle ten obrázek. Když dneska všichni dodali dneska suba, můžou vyhrát tady tyhle ty dva trágoše a k tomu ještě hru. A nebo, když nebudete chtít obrázek, tak můžete za suba vyhrát v podstatě jakoukoliv myš Logitechu, která je současně v nabídce. Jo? Takže to buď chcete obrázek, nebo chcete myš od Logitechu. Jakákoliv je dnes teďka v současné nabídce. Můžete si to tak vybrat. Jo? Buď vyhrajete obrázek, nebo jakoukoliv myš. Kdyby ta krev byla černou barvou, tak by to bylo dost sík podle. Já jsem ale tam potřeboval tu červenou, víš? Já jsem ji tam vyloženě jako chtěl. Další... Já jsem na tenhle obrázek zapomněl. Děcka. Další to je myslím oblíbený mé ženy. Další se jmenuje Coat. Neboli kabát, nebo klidně to může být poleva, nebo tak něco. A já jsem se tam rozšupal. Donda Pegel, děkuji ti strašně moc, kamošu. Děkuji ti strašně moc. Měl jsi udělat druhé retro. No měla, už je to pryč, no rampou. Už to jelo, tak to bylo, no. Coat, neboli plášť. Ano, udělal jsem to. To je takový duel. Jo? To je takový duel. Já jsem chtěl tady jako ilustrovat i, že tam je takovej ten vítr, jo? Takovej ten vítr, vidíte, jak mu tady hezky vlajou všechny tři vlasy? jak mu vlajou ty tři vlasy, to je to, že? Já jsem se snažil, aby tam bylo vidět ta... Ale přitom tady ten ani nehne brvou, jo? Vidíte to? Vidíte mu v těch očích tu drsnost? Vidíte, jak on nemá problém. Jo? On nemá problém. Jo? Někdy bych chtěl řešit problém, jak tady ten. Tohle je můj hrdina. Tohle je můj hrdina. Jo? Takže... A kočo se tu je, že jo? No je to tak, no. Je to tak, co dál? Další ride, neboli jízda, svezeň. Já jsem měl chuť, asi po tady tohle to na mě tak nějak dýchlo takovým nějakým hippies stylem. A tak jsem chtěl kurz, ale já neumím kreslit auta, jo. Ale zase berte to, že to může být takový to pokračování toho bait. Jo? Tak jsem nakreslil takovou hippiesačku, jak se nebojí. Jo? Dávám mu šanci, je to možné, jo? Já tam vidím otvor, myslíš, že tam jakože, že by to tak jako mohlo být? Jo? Jo, tak jsem nakreslil takovou, ale to ne, já bych neřekl, že to je rajda, to bych neřekl, to ona se nebojí dobrodružství, jo? Takže, nebojí se dobrodružství, jo? Další injured, neboli zraněný. A já jsem takhle udělal, že člověk nemusí být zraněný, jenom když si zlomí nohu. Jo? Že tě může zranit ledasco. Jo? A tak jsem chtěl udělat takový, jakože... Takový, že zranit může ledasco. Keď si zlomím necht. Je to, nebo účet za plyn. Borinku, nech toho, jo? Nech toho. Vypni topeň.
Jsem ukazoval, jak jsem nakreslil tebe, pamatuješ si tady ten ornament, Bore? Ty, já jsem to řekl, koukej, to zrovna vyhrála mistrovství České republiky. Koukej. Z noha se tohle horší, máš pravdu. Je to tak. Tak jdem dál, co je dál? Catch. Další je catch, a to byl jako nudný. Catch byl nudný. Jo? To je prostě, jak lidi chytají to štěstí na těch svatbách a věří tomu. Tak jsem chtěl. Catch může být i úlovek. Tak jsem chtěl. Já nevím, proč jsem nakreslil třeba jednu tu růži, ne? Jsem to musel kreslit tolik, prostě nevím. Ale ono mě štve, že ta černá na tomhle tom je taková, není takhle temná, jak ve skutečnosti tam je temná. No? Takže... Nejhorší pro chlapců, je to možný. No a poslední obrázek, kterým uzavírám tady tenhle ten svůj měsíční projekt, je ripe, neboli zralý. Zralost. A to jsem udělal tady takovýhodle starýho houslistu, jak tu svoje životní píseň předává tady tomu svému malému posluchači. Jo? Víš, jak na Rakersi 4 vím, no, tam jsem šel do toho. Jo, nechty, a tam je málo nechtu vidět. Tam je málo nechtu vidět. A to je všechno. Jo, to je všecko, děcko. Takže, to je můj Inktober. A tenhle ten jakože nedělám. To jsi měl nějaký určitý, to je Inktober. To je Inktober, to je, že každý den, tady hnedka na začátku máš témata, a že celý říjen každý den kreslíš jeden obrázek. A myslím si, že právě jakože důležitý a je to, že každý den děláš ten jeden. Ne, že třeba jeden den máš čas a uděláš jich 5. Já si myslím, že v tom je to cvičení, že to fakt každý den uděláš jeden a podle toho, a to se někam posílalo, ono se to jako sdílelo třeba na Instagramu tak, a já jsem v tom měl takovou pak miniaturní výstavečku. Že pak hnedka toho 31. října byla taková malinkatá výstavečka tady v Olomouci v jedné galerii. Naše kamarádka to měla, ona viděla první nějak 2-3 ty obrázky a říkala, že z toho musíme udělat výstavu. Takže to takhle tak jakože bylo. A někdo určitý, to je takový celosvětová hnutí a myslím, že ten chlápek se jmenuje nějak Parker, nevím jak už přesně. Jo? Takže, a i slzička, tak to je. Takže takové to bylo. Takové to bylo, to je můj Inktober.